smoking bottles in the hotel. Seems to me like I'm just scared of never feeling. Jako je historicky nejlepší klub v České republice, když vás osloví, tak jsem dlouho nepřemýšlel. Vlašič, 2-0, souboj dopadne, Gelor Kanga počkal si na pohyb Kováře a umístil míč do prázdné části branky. Tohle je ovšem Hložek, který připravil Trchalovi gólovku a konečně po několika neproměněných šancích se trefuje Václav Trchal. Očekávaný návrat záložníka Bořka Dočkala do dresu Sparty je po dnešku definitivní. Kapitán fotbalové reprezentace podepsal na Letné smlouvu na 3,5 roku. Český fotbalový reprezentant Josef Šural zemřel v Turecku po nehodě minibusu, kterým se s dalšími hráči Alania spolu vracel z nedělního ligového utkání. Podle předsedy klubu řidič minibusu za volantem Šibenice není to řešit. Kanga rozhodnul, Sparta postupuje do semifinále a teď ještě lehká provokace, aby jsme o Kangovi věděli. Hezká Slavia Praha. AC Sparta Praha fotbal. Fotbalová Sparta mění před závěrem ligy trenéra. Po porážce v pohárovém semifinále byl odvolán Zdeněk Šťastný. Zdeněk Šťastný na lavičce Sparty končí po dvou výrazných porážkách během jediného týdne. Budu zodpovídat za největší klub v České republice. How this world...